Čau lidi, dneska vás vítám u nový série, což je It Takes Two. Tady to je animace, jo, tak nebudem mluvit chvilku, nebojte se. A tady mám novýho hosta, tady je můj kámoš. Ahoj lidi. A dneska budeme hrát tuhle hru, která je upřímně fakt skvělá, takže si myslím, že vás to bude bavit. Doufám, že se dostaneme co nejdál. A jdeme do videa. What we're trying to say, darling, is that mom and dad, we've decided to go our separate ways. Okay. Can I go play in my room? Yeah, of course, sweetie. Aha, ta holčička má ten pokojček docela divný. Jo. Jak tam může nahoru tam dojít? Nebo cože? Tam nemůžeme dojít k tomu bosovi. Lidi, omlouvám se. To nejde vydržet. To nejde vydržet. Dá to takový rád. Ale ta holčička má pěknou knížku teda. Nevím, jestli jí do celého roku přečíst. To se nejčko tam. Ona to nemůže přečíst. Za celý rok. Love is work, see? You have to work on it. Takhle, you can't just give up. Oni se jako, ona chce, aby se měli rádi. Mom, ty rodiče, Dad? Oni jako se na sebe naštvali. I wish you could be friends again. Co děláš? Ty bože. No tak, no. Ahojčička, brej. Kap. Lidi, fakt se omlouvám, ale to nejde vydržet. Já taky. Yeah. Kubíček se probouzí. A tamhle se probouzí Lukášek. Chceš to přetočit? Jo. Drž kolečko. Tak lidi, někdy to budeme přetáčet, když se nebudeme nudit. Víš, jak se to hraje? Skáčeš, když děláš křížek. Lidi, omlouvám se, ale mám takový. Když dáš čtvereček, tak dešneš. Dej čtvereček. Vidíš? Dešnou se. A teď jsem tady sám, lidi. Tady je fyzik. Takže, já si myslím, že kam půjdeme? Co uděláme? Já vím, co uděláme. Tady. Zase. Máš rád zelenou, já mám rád modrou. Takže já jsem man, jako. Jo, a já jsem Buckstrix. Já točíme další den. Tak já bych to přetočit. Jasně. Omlouváme se, lidi. Nemusíš se pořád omlouvat, aby jsi my body feels weird. Why is it weird? Já nechci poslouchat. Ale já vidím další postavičku. No, tady nahoře prosím. Made of wood? Jenom slepý. Same here. Jo, zničím tady ty lahvy. Ježíme! A teď. Já chci. Já tu lahvy zase zničím. Já boom! Já to chtěl zničit. Kde je? Jde nahoru. To je animace. Já to zvládnu. Čo Mario? Mario tam. Dělej! Tady skáčeš jak slepička. Je! Yeah. Sklidni se, počkej, nechod za ní. Na? To si teda přežil. A kam mám teda jít? Musíš běžet. Zmačneš toho a běžíš.
A co mám dělat? Okej, takhle. Jump. Skoč, běžet a dvakrát křížet. No, skoro jsi to zvládnu, chceš to udělat. Tak dobře. Já to dám. Čekám na signál. Jo, ladu to konečně. Tak. Já si myslím, že to asi nebudem střílet, viď? Co? Že to asi nebudem střílet. Jak to nebudem střílet? Já moc teď jako nemusím střílet. Protože jako, mi to přijde docela trošku zbytečný. Já no. To je jako, nic se tady neděje, nikam ne, nic se neděje, jako, chápeš? No. Hele, tady jsou ty tlačítka, my musíme Hele, já tě jako neviděl, ale nechápu, jak jsi spadl, ale dobře. O, já jsem moc rychle běžel. Šup. A tady zmačknu, víš, jak se tu mačká to tlačítko? To je jako ta sklenice. Počkej. Jo. Hey, let's do this Počkej, together. Ještě jednou. Okay. Okay. Máme to. A teď uděláme takhle. Držíme se toho. A teď skočíme. Já jsem tady skočil vedle. Takhle. A takhle. Jsem tady. Čekám na tebe. Les. Les po železe. Pojď, skoč. Dobrý. Ty na mě nemusíš vlastně skákat. Ne. Ne. Skoč na to. Na co? Na to, co se točí. Joha, já jsem skoč. A teď. Ty nemusíš ani skákat, což tady. Cože? Já nemusím skákat. To je tak kule. No, ježišmarja, to si pamatuju. Tady. Tady. Tady? Tam, kde je modrá, tak tam jsem já. Hele, tady koukej. Ne! Musíš na to vyšlo ty rychle skočit. A pak se rychle přesunout. Teď. No. Skočil opačně. Jsem tady. Čekám na signál. Skoč! Hop. Dobrý! Dobře ty. A víš jak jsi? Jo. Běžet. Čtvereček. Jo, já jsem tam čtvereček. Tak já to udělám. Jsem tady. Dobrý. Nedávej křížek. A dávej jenom skoč dvakrát. A dej čtvereček. Dobrý! To bylo na po druhý. Teď musíš... Jo, mám to! Jsi jako... Taky čtvereček. Jo, skočit dvakrát a čtvereček. Skočit dvakrát. A dát čtvereček. Chceš to udělat nebo co? Ne. Tak jo, tak já zatím udělám jednu věc. Jo, ty už jsi tady. Jo, musíš být jako křeček, já jdu do toho. Jo, běžíme. Hua, hua. Tak jo, teď jsme tady. Jsem tady. Cože? Co jsi řekl? Hm? Skoč. Dobrý jsi tady. Teď tady. A teď uděláme tohle, že uděláš to jako s tou sklenicí. Jako s tím tlačítkem. Ale energie už je tu. Hele, pojď rychle. Jde za to. Jedeme! Jo, mimochod, skoč! Jako nebyste skákat. Ty vole. A teď musíš hodně rychle skočit. Mami! Mami! Hey man, did you see my flip? Let's do it again. We're not here to do flips. Ježiš, no, mohu vám dát. Tak a máme všechno zapojený. A teď jsme tady. Máme první level tak za sebou. To je jedno. Můžeme vyvědět, jak chceme. Ježiš, ta knička nám zničila život. Od teďka ji nebudem nenávidět. Budem ji milovat. Což je to milovací knížka. Když ona nás určitě zachránila. Tak. Přeskočit. Přeskoč to. Bude to jenom mluvení a křičení a mluvení. Lidi, omlouvám se, ale to je fakt nuda. Loading! It's forever! Yeah! Naš... No, to je ten první boss. Ale nebudu... To... Aha. Ještě ho nebudu mít.
Pravda. Jenom je tamhle na tom krbu. Tohle jsme v díře, která nikam nevede. Kočko. Nuda! Kde je ta kniha? Chci jít mláčit. Jsem rychlejší než ty. Kapi! To je podlaha. To nebude určitě podlaha. Tady máme... Hele, jako já si myslím, že by ses měl učit jako skákat. Myslíš pak? Mario time. Uhuuu! A teď musíme skočit na tom. Skoč na zem. Na zem. Hele, jako já vím, co udělám. Já vím, já chci jít tam, já to chci udělat. Já to zvládnu. Juhu, zvládl jsi to. A teď musíš dát to tlačítko. To tlačítko vedle. Přeskoč to. Tlačítko. Dělej. Juhu. Zrovna včas, já jsem myslel, že už zemřu. Pojď. Vysavač. Skákačka. Mario Kart. Dej Mario, prosím. Kup si Mario Odyssey a budeš umět všem. A teď křížek, čtvereček. Ona to už začala vidět. No, protože jsi byl pomalý. Ty musíš čekat. Už tady všude lítají tu mouch. Skoč a teď pak dej křížek, čtvereček. Křížek, čtvereček. Dobrý, jsi tady? A teď křížek, čtvereček. Jenom křížek, čtvereček. Jenom křížek, čtvereček. Jaha, křížek, čtvereček. Proč jsi tady odsud? Šup, rychle. Nemáš čeklo? Udělej to! Křížek, čtvereček. Pojď. Určitě si dal čtvereček. Dělej! Skvělá pozice. Skvělá pozice, já to radši udělám. Tak. A teď křížek, čtvereček. Jupi, zvládl jsem to. Ty jsi to nezvládl, já jsem to byl. To si můžeš říkat, že to musím udělat já. To je dobrý, já jsem tě tam poslal. Tlačítko. Jo, takhle, ty musíš jít dolů. Kudy? Dolů, normálně. Aha. Čtvereček. To jsi měl... Hele, pěkná bomba do vody, pěkná bomba. No, už jsem dole. Ne. Já tam zase musím jít. Já to... Běž z druhé strany. No, to je logická hra, víš. Dobrý. A ty tam skni to tlačíš. Vidíš to, tamhle to nahoře, jak se tam kouká? No, to je vysavač. Skoč. Jo, tam nahoře bude vysavač. Skoč dolů. Dolů. Ne, já se zapomněl skákat do těch rou. Já se zapomněl skákat do těch rou. Jsi dobrý, já to neskočil. Ne, neposlouchal, ale neskočil jsem. Jsi umřel a šel jsi do větra. Tam já musím tam být taky já, ne? Poutíš na tu energii. Hele, běž přes ten větrák, až ti řekne. Teď. Běž, dobrý, ale už to. A teď musíme tady zvládnout tu energii. Musíš být... Jo, to si pamatuju. Já půjdu sem a dej šipku. A rychle běž tam tomu. A rychle běž! Běž! Jeden. A ty běžím já. Jo, na plus! Ne. Co se stalo, sakra? Tak teď to uděláme opačně. Jo. Běžím! Ještě nemůžeš, až teď. Běž! Speedy! Krásně. Ale skoro, jo. Já jsem to ještě nebyl. Já jsem zapomněl běžet. Běž!
Utíkej! Já ani nemusím utíkat, já sama ještě mohu počkat. Speedy, dělej! Jo! Jo! Ehe, to už jako bolí, jo? Čau! Čau! Ježiš, to si pamatuju. Já se těším na to bojování. No to jako nevím, jestli zvládnu. Teď se na to bojování. Jsme to zastavili v tu dobu. Ale lidi se nesmí dozvědět. Že jsme to už hráli, dělám se strach. Hele lidi, my jsme to hráli, nevadí. Tak bavilo nás. Hodně. Než ty doděláš Mario Odyssey, tak už to, tak už bude další rok. Tak, co je? Tak Mario Odyssey. Jsem tady první, jedu sám, bez tvé. Tady jo. Jo, kolečko. Jsem rychlejší, heheč. Je, já se tady jako první, tak já to zvládnu jako první. Prosím, chci mnoš. Cože? No tak to si nemyslíš, viď? To si... To si... Jsem tady. Dobrý jsi, pravdu mluvím. Bereček, chci mu dát. To si neřek. Dobrý jsi tam, a teď ještě další. Skvělý, juhu, na první pokus. Teď dělej, běž! Proč jsi ještě neskákal? Nech toho, chceš to udělat, ne? Ne. Tak to udělej, na první pokus. Čekám na signál. Čekám na signál. Dobrý, takže. Ne, žádný š, to je jedno. Žádný š. Ty děláš, já to hraju, prosím tě. Ven si tady hraje s mýma hračkama z dětství. Au, to bylo to. To máš za to. Děkuju. Za co? Děkuju. Že jsem nezemřel? Děkuju. Máš za co? Čekám na signál. Točím s tím. Skákej hlavně do. No musíš na to skočit. Ne, ty to radši dělej. Radši s tím toč ty. Dobře. Dej šipku. Běž k tomu šipku. Běž kdy a dělej jako že. No, toč. Ještě. Šíma. Šíma. Krása. Zemřel jsem. Krása. Zemřel jsem znova. Teď já s tím normálně. Já vím, protože já jsem jenom se prostě dělal jsem. Co dělá? Já skočím bomby dolů. Co skočím bombičky na se, já se nedá vidím. Jo, to češ. Jsem tady. Nemusíš. Teď to udělám opačně. Že se to bude dělat samo. A ty to musíš udělat ty. Teď to musíš dělat. Mám dávat čtverek. Ne. Jenom křížek. Jo. Ne, stop byl. Stop byl. Křížek jednou nebo dva? Jednou. Pět. Pěkný bomby do mě říká. Ty jsi to taky polárkrát. Ty už to udělal šestkrát. To kecáš. Dobrý. Kámo, teď musíš vydržet a... Skoč! Čtvereček! Dobrý. Bež z čtverečku. Teď to nezvládneš. Jsem tam. Jo, skoro. Skoro. Kde jsi tam nechal? Nezvládneš. Hele, jako moc ti to nejde, musíš dělat to Mario Odyssey. Nebo... Co to je furt? To je Mario. Mario Odyssey. Neznáš Mario? Znám, ale... No vidíš? Mario Odyssey je hra úplně stejná. Skoč? Ne, já to udělám. Já to udělám. Dělej to ty, radši.
Jo, já jsem myslel, že to dělá. Tak počkej. Ty to dělej. Tohle je v pohodě. A já ti řeknu teď. Teď. Na to první. To nedal sfereček. Dobrej seš. Teď. Teď. Jo, teď mě tohle zabilo, ale. Teď já to běr. Tak počkej, já jdu. Teď. Dobrý. Poprvý. Tady už je ten mysl. To není on. To by musel být větší, prosím. Haha, jsem větší. Ty jen. Ach jo. Radši dávej. A hraj Mario! To se ti jako nepodobá. Já budu dávat křížek. Křížek a čtvereček. No. A neměl jsem pravdu? Měl, jsi nejlepší. Čekám na tebe doma. S večeří. Čau, tak... Čau, Bella. Skoč. Ne tam. Tam, do ty díry. Co tam je? Vyslapej. Čekám na sebe. Čau. A teď udělej to tlačit. Já jsem Ují. Se právě. Juhu, jsem tady. To jsi jako udělal do toho videa? Aspoň pardon! Neslyšel jsem žádný pardon. Já jsem říkal pardon. Že jo lidi? Co to je za česu? Pište do komentářů. Au! Pro mě to zabilo! Ne! Já se na to... Koukej, já se na to bouchu. V tom něco je. Čekám! To bylo dobrý. Skoč! Dobrý! Běžím! Krása. Pojď do trubky! Pojď krása! Tam byl vysaváč. Viděl jsem? Jo, vidím. Ale jak řeknu... Co děláš? Skoč a řekni teď. Teď! Já jsem to zmáčkl, ale ty jsi neskočil. Musíš to přeskočit tam na druhou hůru. Teď! Co jsi počural nebo co? Keca! Teď! Já to budu radši dělat. Ne! Tak já... Teď! Jsem tady. Takže, teď jsem tady já. Jo, to bude hrozně těžké. Jo, hrozně, ale hrozně. To třeba se nám to... Určitě. Musíš skočit. Na tady to. Na ten malej? Ne, na ten. Na tohle, a na co? Na tohle, na tohle, na to. Tady na to? Ne, na to. Tak já nevím. Tohle. Tak, jo, tady to. A pak musíš dát kolečko, až tam bude ta díra, vidíš? Tam je díra. Dělej, kolečko, teď. Teď skoč! Skvělý! Já jsem fakt skvělý! Se nám...
Dobrý svát. Již to bude hrozně těžké. Ty to říkáš skoro. Musíš vstoupit na ten dřevěný mostík, ne? No na tohle. A teď, jo, tak to zvládne. Skoč na to! Do toho. To tam ty trubky. Do jaký? Jo, už vidím. Skoro. Skoro. Poprvý. Je to těžký, chápeš? Bede. To se nám povede. Krásný se ti povede. Já pak chci vidět, kolikrát si chci. A já budu asi 5000krát. Dělej sk... A co mám dělávat? Čtvereče. To a proč to neřeš? Se snaktal. Snaktal. Ale jako už jsem skoč. Ty tam nebude. Co dělá? Teď mám rozmašíroval. Co dělá? Mě zabilo. Já to asi radši budu dělat, ne? Tak jo. Děláš. Dělej to! Co dělám? Omylem. Jsem tady. Běž! Nesměrovával. Ne, do tý, no, do tady tý. Zvládneš. Jsi úplně na druhý straně, což je úplně v pořádku. Skoč do tý. Skočil totální bombu do vody. Ať vidím. Já vím, co budu dělat. Ty musíš zát ty bombičky. Nebo zmáčkej to tlačítko. A teď se ti tam objeví takový jablíčka ty, a oni budou skákat do té díry, který teď vysávám já. Co vysávat ty kuličky mají. A to už blokujeme. Ještě ne. Ale už dobrý, můžeš skákat na ten vysávač, který tam vysává ty jablíčka. Ještě ne, teda, promiň. Ještě musíš vysávat jablíčka. Dobrý. Si myslím, že to víc jako už zvládneš. Můžeš. Už je to dobrý. A říkal jsi čtvareček. Ano, jsi neptal. To už máš vědět dám. Co máš dělat? A tlačíme. A teď? A nemá se. To už je ten bet. Jo. Ty varo. Pamatuješ, jak jsme vysávali ty bombičky? Jo, pamatuju. Pojď rychle. Na ten vysavač. Hele, já jsem na vysavači už. Ne, tam! Já jsem ten vysavač. Takže já mám střílet. Já budu vysávat. Na něj střílej! A jak se střílí? Musíš na něj namířit a pak sama to střílí. Dělej, šup, já budu vysávat. Umřel jsi! Čekám. Tak to je velmi dobré. Tak já vysávám bomby. Jo. Potřejmě. Musíš skákat přes ty vlny. Jo. Tak, lidičky. Doufám, že dneska to nás mít. Dělej. Jo.
jo. Jo, ne. Jdu vysávat. Já vysávám. Ne, já, ty vysávám. Jo, teď mu dáme bomby. Jede bomby, ty vade. Ty bude házet kupa. A bombičky. Bombičky, které si takovou vybombnu. Dobrý, žiješ. A dělej, pryč. Hej, uklidně se, kámo. My tě nemiluje, chápeš? My tě nemá rád. Dej bombičky, bombičky, bombičky. Bomby, jeden bomby. Jej, já mám vysavač. Teda ty máš vysavač. Já vystřelím. Douka! Tady jsou kuchvalce, chápeš? Já jsem ještě ani jednou tady u toho posy nezemřel, chápeš? No, jsem, pár jsem teď zemřel. Říkaj, co bych si spoutal, jsem zemřel. Párkrát. Bombičky, rychle! Já běžím. Bomb, vysává. Jo, tak vysává. Cílíme bomby! Tak, ale ten dostal. Ten dostal. Yes! Jdeme. Počkej, my jsme ještě nedostali, chápeš? Musíme mu vysát oči. Oči. OK. Očička. Mačkej! Jo, to už je vysát. Jo, oční půlvy už jsou pryč. Ty vole. Co ti je, prosím tě, co ti je? Víš to, že tě neslyší, když jsi hodně daleko. Já vím. Ale přetoč, drž kolečko. Takže počkej. Lidi, tady bychom to mohli ukončit, jo? A doufám, že vás to bavilo. Tady možná ještě uděláme další video. A můžeme jít pryč, čau.